najednou jeden závodu a mě to všechno v hlavě se začíná prostě, začíná mi to šrotovat. Zjišťuju vůbec, během pátku zjistím, kdo vůbec přijel na ty závody, kdo tam z těch soupeřů je, takže to taky hraje psychickou roli pro mě, jako, protože samozřejmě čím víc soupeřů, tím je to pro mě psychicky horší a náročnější. A jakmile v sobotu já sedám do auta, tak už prostě vypínám ten okolní svět a už pro mě neexistuje nic jiného, než jenom to moje auto, ta trať a ten samotný závod. No a mezi tím do toho testu startovního prostoru přijíždějí s Vojtou Jakub Kovíček, Vojtou Radek Jordáš, na tom číslo 4 zde Antony, startovní číslo, přijde ten Roman Polák, měl by tam být ten Polák a taky tam je Váně Štětina, startovní číslo 36 je Michal Neumann a startovní číslo 22 měl by tam být Milan Vaněk, ale toho tam to nevidím. Přijíždím ke startu a mám si vybrat, jestli pojedu na prostředek, nebo do vnitřku, nebo na venek, vybrat si zkrátka startovní pozici, tak v tu chvíli bych nejradši vypnul úplně myšlenky a myslel na něco jiného, protože pokud začnu myslet na to, co budu dělat na tom startu, jak odstartuju, co budu dělat v první zatáčce, je to prostě velký tlak, který se, nechci říct, nedá ustát, ale opravdu nápor na psychiku velký. Buší mi srdce, úplně puls celým tělem, takže se zkrátka snažím se jenom sklidnit a vypustit to. V tu chvíli vypustit. V momentě, kdy bliknou světla, kdy se máme rozjet a začít závodit, tak úplně všem závodníkům, na tom se všichni shodneme, ty nervy úplně odplavou. Úplně prostě to zmizí a jakmile se člověk, řeknu blbě, začne hýbat v tom autě, tak je to všechno pryč. Prvních dvou, třech kol, kdy jsou všichni ještě nasáčkovaný za sebou, tak je to prostě velká mela. Je to o chybách, využívá se úplně každá chybička, která prostě vznikne a je to velký boj. Jakmile jsou už karty rozdaný, že už se prostě, řeknu blbě, ten závod jenom dojíždí,
už jsou velký rozestupy, už je to jenom o tom to auto nějak dovést do cíle. Neříkám, že se jede volně, nebo že už se nezávodí, to ne. Závodí se do posledního metru. Když zavzpomínám na svoje mládí ve spojitosti s autokrosem, se sportem, který vlastně dělám od malička, tak mě k němu vlastně přivedla rodina, můj táta, můj děda hlavně, který oba vlastně měli k motorsportu hodně blízko. Táta vlastně byl mechanik jednomu týmu tady v Rakovníku na rallycrosse a děda ten dělal motory do rally. V obou, jak se říká, voněl benzín a smrad spálený gum. Takže víceméně si to na mě chtěli nějak, jakoby, jak to říct, tu svoji lásku k motorsportu si na mě nějak chtěli vylejt. Takže já, když jsem se narodil, tak poměrně časně v mém mládí, tak ve 3 letech mi už koupili první buginu. Byla to ještě tehdy 120, bugina se 120 obsahovým motorem. Nebyla to ještě ta autokrosová verze jako doslova, ale jednalo se o malou buginu, takže jsme zkrátka začali jezdit víceméně, kde se dalo, tady po Rakovníku na všelijakých betonových asfaltových pláccích, kde bylo prostě místo, kde se dalo aspoň otočit, tam jsem prostě byl a začali jsme tam jezdit. Pak v nějakých 4-5 letech mi koupili motokáru, začal jsem taky jezdit všude možně, ale pořád to ještě nebyl autokros, až najednou v mých asi 5 letech, tak přišel k nám, respektive k mýmu dědovi, pan Loskot tady z Řevničova, jeho syn už závodil ve 250, a řekl dědovi, hele, přejďte se podívat na závody, můj kluk dělá to, co dělá autokros, ať taky víte, co to je, a může to Kuba začít taky jezdit. Já víceméně jsem byl na to tak mladý a ještě řekněme bez rozumu, bez nějakého názoru, že bych třeba něco takového chtěl dělat. Přijeli jsme na ty závody, víceméně se to ani tak nezalíbilo mně, jako spíš dědovi s tátou, a řekli si, jo, tohle je to, co chceme, aby Kuba dělal, aby se věnoval nějakému sportu, aby zkrátka měl něco, co ho bude bavit i do budoucna a mohl se v tom nějakým stylem jakoby vyvíjet a růst. Takže tehdy v roce 2002 na konci roku, tak jsme koupili první 160, už tu doslova závodní autokrosovou buginu. Tam je vlastně variátor v obsah 160, jenom brzda, plyn, je to pro ty nejmenší děti, který se v podstatě zžívají s celým autokrosem nebo s tím děním na té trati, aby vůbec pochopili, co to je, co mají vůbec dělat, jak se mají, řeknu, na té trati chovat. Začínají vnímat tu rychlost a to dění kolem nich. Takže já jsem v roce 2003 na jaře začal závodit. Víceméně to bylo takovým stylem, že mě do toho hodili, posadili mě do auta a řekli jeď. No a já jsem zkrátka jel. A na konci roku 2003, té první sezóny, tak už jsem byl vlastně druhej v český trofeji a v poháru sponzorů, což byly vlastně 2 šampionáty, který do dneška ty děti jezdí v těch malých racinách. Takže se dá říct, že opravdu to byl asi krok správným směrem. Ale pro mě, jako pro malého kluka v 5-6 letech, to pořád ještě nebylo to, že bych si já osobně v sobě jsem si řekl, ano, to je to, co chci dělat, to mě baví. Když jsem přišel do těch 125, tak hned vlastně v prvním roce jsem byl 3. v mistráku domácím a 5. v poháru sponzorů. Takže jsem vlastně získal i cenu skokan roku, protože jsem přišel a víceméně jsem se hned umístil na bedně v mistráku, takže
bylo vidět, že jsme nakročili do za prvý správného sportu a že to byla dobrá cesta. Rok na to jsem už vlastně získal titul mistra České republiky, to byl rok 2005 a rok na to 2006 jsem ten titul obhájil. Takže to byly dva velmi úspěšné roky, které se nám takhle povedly v 125. To mi bylo mezi 6 až 8 roky zhruba. A pak jsme šli hned dál, tadyhle po roce 2006 jsme šli v roce 2007 do 250, což je ta vlastně nejvyšší kategorie z těch malých racer buggy. Tam jezdí děti zhruba od 8 let do 12 plus minus. No a tam jsem byl teda druhej, ale jenom díky tomu, že se započítávalo jenom určitý množství závodů, tak jsem byl druhej, jinak bych získal i titul tam. Každopádně jsem šel dál, už jsme šli vlastně do toho velkého autokrosu, do těch juniorek, takže jsme koupili první juniorku, to bylo v roce 2007 na konci a tam se nám podařilo se postupně vlastně prodírat tím startovním polem až dopředu a v posledních dvou letech v roce 2011 a 2012 jsme vlastně získali titul jak doma, jak domácí titul mistra České republiky, tak v Evropě mistra Evropy. Takže to byly velmi úspěšné roky, na které moc rád vzpomínám, protože ty mě asi naučili nejvíc. Tam jsem se opravdu vyzávodil, když to vezmu, jezdilo nás tam stabilně kolem 20-25 aut taky, takže tam opravdu jsem se naučil jezdit, jak se říká, v lese, mezi všema, jezdit na vocase, jezdit vepředu. Bylo samozřejmě jiný jezdit uprostřed toho startovního pole a když jsem se po těch 3-4 letech plus minus, když jsem se dostal dopředu, tak najednou, když jsem přijížděl první do zatáčky a měl jsem čistou zatáčku, čistý brejle, tak pro mě to byl nezvyk, protože jsem byl samozřejmě zvyklý, že mě vždycky to tempo udává ten přede mnou a já vždycky brzdím a reaguju na to, co se děje přede mnou. Teď jsem najednou po těch 3-4 letech, když už přicházely úspěchy a nějaký tituly, tak pro mě to byl nezvyk zvyknout si vůbec na to, když vím, že přijedu do zatáčky a za mnou je dalších 9 aut, který chtějí být přede mnou, tak to určitě bylo i na psychiku, na všechno náročnější. Ale člověk si na to zvyknul poměrně rychle a příjemně. Zkrátka, když člověk jezdí první, tak má vždycky čistou tráť, čistý brejle, vidí a udává tempo vlastně tomu celému, jak se říká, pelotonu za sebou. Výška dnešního dne v divizi Superbuggy, takže z první řady se startovním číslem 6 se svou Alfou startuje Martin Hrubý. Startovní číslo 2 to má Jakub Kulíček, který startuje s klasickou hoškovkou a s motorem Ford Zomr. No a startovní číslo 8 má David Horák, který startuje se svojím dílní Marat. A David Horák. No a Roman Polák, ten opět vsadil na tu taktiku obět to a myslím si, že tento dělat se to docela vyplatilo. Je na čtvrté místě, ano. Na čtvrté místě za těmi jezdci, kteří startovali z první řady. Takže v roce 2012 jsme přestoupili, nebo rozhodli jsme se přestoupit do královské kategorie. Ten přestup určitě pro mě i pro tým nebyl jednoduchý. Pro mě to bylo určitě o tom se zžít zkrátka s větším autem, těžším, silnějším. Když vemu to porovnání, tak ta juniorka měla zhruba 450 kg, 120 koní. 4 litr, nebo respektive v tu chvíli, když jsme do toho šli, tak jsme vybrali motor 3-litrovej. Ten měl výkon kolem 420 koní a vážilo to zhruba 700 kg. Takže pro mě určitě to bylo zase zvyk na úplně jiný auto. Víceméně ten styl z těch juniorek jsem převzal do těch 4 litrů. Až postupem času jsem se přeorientoval na to jiný auto. Takže myslím si, že to byl správný krok, vynechat 16 a jít rovnou do 4 litrů. Myslím si, že mi to
nijak neubralo na mě. Samozřejmě to byl asi šok pro ostatní, pro všechny i na autoklubu, když mi vystavovali licenci a nechtěli, že jo, protože 16-letýmu klukovi jí dát na takovýhle auto, to nikdo nedoufal nebo nikdo si ani nemyslel, že by tohle mělo fungovat a takhle mladý kluk, že by tam mohl uspět nebo vůbec dokázat tam jezdit, jo, takže když jsme se tam zkrátka přesunuli, takže jsme začali v roce 2013, a už vlastně v prvním roce se dostavily určitý úspěchy, konkrétně na mistrovství Evropy v Přerově, kde se nám podařilo vyhrát. Vlastně jel jsem v finále celých 7 kol před Berndem Štubem, což je dneska multišampion naší kategorie, dneska už 10násobnej mistr Evropy, takže to bylo pro mě za prvý obrovský tlak na mě jako nájezdce psychický, ale nějak jsem to vydržel, auto vydrželo, dotáhl jsem to vítězně do cíle, takže radost byla veliká, úspěch prostě obrovský. Víceméně mi přišli gratulovat úplně všichni, co tam byli, i ty lidi z autoklubu přišli a říkali, nevěřil jsem tomu, ale je vidět, že prostě seš tam, kde máš být a že to byla správná cesta. Takže to bylo super. Víceméně, abych řekl o těch pravidlech, tak já šel v 16 letech do 4 litrů a rok na to se vlastně kvůli mně, dá se říct, že já jsem zapříčinil to, že kvůli mně se ty řády změnily, takže vlastně rok po mně už tam nikdo takhle mladý nemohl jít a do dneška to tak je. Takže dneska, když chce někdo přestupovat, tak nesmí jít, když mu není víc jak 18 a vlastně z juniorek už tam nikdo takhle přímo jít nemůže. Od roku 2018 jsme se rozhodli, že začneme používat silnější motor 4 litr, takže jsme přestoupili z 3 litra na plnohodnotného 4 litra, což je vlastně maximum, co nám královská kategorie umožňuje. Když jsme se o tom bavili s naším holandským motorářem, panem Zoumrem, tak nám tenhle motor doporučil jako dobrou cestu, ale samozřejmě čekalo nás spousta vývoje i pro motoráře, i pro nás, protože ten motor byl vlastně úplná novinka i pro něj. Vychází vlastně z Fordu z 3.7 obsahu a je vlastně zvětšovaný na 4000. Když jsme ten motor začali používat, tak se bohužel stalo při vývoji, že nám po 5 závodech praskla kliková hřídel a musel ten motor jít zkrátka, jak se říká, znova na papír a znova to překreslit, přepočítat, všechno znova. Tenhle motor byl vlastně vyráběný a vyvíjený společně ještě s jedním motorem, který byl ale dělaný na okruhy, kam samozřejmě nebyl dělaný takhle brutálně s takovýmhle výkonem. Byl samozřejmě postavený na mnohem menší výkon, na takový, řekl bych, hladší průběh, aby vydržel za prvý delší závod, protože na okruzích jezdí 4, 8, 12 hodinové závody, kdežto my jedeme 5 minut, 10 minut, ale zase o to větším a brutálnějším režimu, takže ten motor zase musí vydržet úplně jiné věci. Takže jsme zkrátka po 5 závodech, kdy nám praskla hřídel, jsme museli si vzít zpátky 3 litra a dojet zbytek sezóny a od té doby můžu říct, že jakoby co se týče motoru jako takového, všechno funguje, maximálně se řeší elektronika, která je prostě jaká je, stane se lecos, pak už je to jenom o tom, že já když jsem na závodech, tak zvednu telefon kdykoliv, zavolám do Holandska a ten mi jenom řekne, počkej 2 minuty, naběhne mi počítač a už se mi tam dívá a hrabe se vlastně v elektronice, v řídící jednotce a hledá chyby a hledá, jak je odstranit a takhle. Takže to už je taková větší hra, větší alchymie pro nás. Rozhodli jsme se jít touhle cestou, že v tomto momentu vlastně, kdy už jedeme na vrcholu Evropy a to, tak se to zkrátka nedá dělat, že bychom si tady dělali motor na koleni. Svěřili jsme se do rukou tomu holandskému motoráři, takže ten vlastně se nám o to stará úplně kompletně. Máme ještě kluka Radka Vance, který nám pomáhá s elektronikou, vlastně spolupracuje i s tím Zoumrem, takže
díky nim vlastně ten motor jako takovej funguje, jak má, a když se to dá dohromady se všema dalšíma komponentama na tom autě, tak vzniká prostě brutálně našláplý auto, který má 560 koní, 550 krouťák a váží to jenom 770 kilo zhruba. Což ten přepočet váha na výkon je prostě úplně neskutečný. Dá se říct, že to auto i mrvére hrabe a není tam chvíle, kdyby v podstatě to auto jelo bez toho, aniž by si hrábli kola. Máme zjištěno dokonce, že i zrychlení toho auta je zhruba do 2 vteřin, to je na stovce, i s veškerým prokluzem a tak dále. Takže kdybychom se měli bavit o tom, že si to auto ani nehrábne a bude mít úplně ideální odjezd, samozřejmě mluvím o startu na asfaltu, tak by to mělo stovku možná kolem vteřiny, vteřiny a půl třeba, jo. Což je úplně brutální. Pak samozřejmě další věci, jako je převodovka. Dneska používáme převodovku od firmy Sadev. Je to 5stupňová sekvence, takže ta převodovka je schopná zařadit úplně v mikrosetinách, úplně během 0,0 nic. Tam spadne další kvalta a převodovka má zařazeno a jede dál. Jsou to prostě věci, které jsou uspůsobené tomu režimu, v jakým to auto vlastně se pohybuje, jak jede, tak musí být ty věci na to přizpůsobené, aby to všechno vydrželo a bylo to schopné vodit celý závod. Tlumiče používáme od firmy Rieger, což je taky holandská firma. Dneska ty tlumiče už zase jdou taky dopředu. Používáme takzvané reboundy, což je na to, že když to auto jde vlastně do zatáčky a naklání se, aby vlastně ta jedna strana byla jakoby tvrdší a to auto bylo neustále v rovině a dorovnávalo se. Jo, je to veliká alchymie to auto nastavit, vůbec si to přizpůsobit pro mě jako pro jezdce a taky přizpůsobit to té trati a těm daným podmínkám. Víceméně máme určitý data z těch závodišť, ale každý rok a každý závod je prostě to závodiště, ta tratina. Takže máme auto v nějakým, řeknu, základním nastavení a na těch závodech ho potom přizpůsobujeme té dané trati, těm konkrétním podmínkám, jak zrovna ta trať vypadá, jestli tam jsou díry nebo nejsou, jestli je to mokrý, suchý a tak dále, jaký ten povrch je. A přizpůsobuje se to auto vlastně těm podmínkám a zároveň i mně, abych prostě to auto byl schopný na té trati ukočírovat a fungovalo to, jak má. To nastavení celého toho auta, toho podvozku a všeho, aby to prostě bylo schopné jet pořád 4 kolama na zemi, je to dost důležitý, hlavně proto, když vezmu v potaz ty rychlosti, ve kterých my se pohybujeme na té trati, dá se říct, že my máme průměry na kola zhruba 100, taky 110 za hodinu, maximálky se pohybují kolem 170 i 180, v Přerově z kopce dolů máme snad i 190, jo, takže tam opravdu už jde o veliký rychlosti, ve kterých to auto musí být schopný v mžiku zabrzdit, zatočit a furt se udržet, řeknu, na trati.
Co se týká paliva, tak používáme 102 oktanový speciální benzín, který vlastně se lije čistě do těchto závodních motorů. Za víkend nám vlastně auto vypije, dá se říct, 50 litrů celý sud, protože litr na kilometr, když trať má zhruba 1100 metrů, jedeme rozjížku, která má 5-6 kol, tak to víceméně těch 5-6 litrů vypije. Takže opravdu je to průtokáč doslova. Když přijedu vlastně z tratě, tak ve mně prostě bujou všechny pocity, které asi můžou být. Záleží samozřejmě na výsledku, který jsem z té dané jízdy přivez, ať je to z rozjížky, ať je to z finále. Z finále je to o to emotivnější, protože je to konec závodu, takže tam se ty emoce mísí stokrát víc. Ale když to vezmu ze samotné rozjížky, ať jsem první, třetí, poslední, tak vždycky přijedu s nějakým pocitem. S pocitem, jak to auto funguje, jestli všechno funguje dobře, jestli to všechno funguje tak, jak má, nebo naopak se něco s autem děje a musíme to řešit. Když přijedu, vylejzám z auta, tým nějakým stylem projevuje taky svoje pocity, buď gratuluje, říká dobrá práce, to se ti povedlo, měl jsi pěkný start a tak dále, nebo naopak, tohle se ti nepovedlo, tamhle si to v té zatáčce prostě posrál a podobně. Takže je to o tom, že prostě přijedu z té tratě a všechno se to ve mně mísí a rovnám si ty myšlenky a musím se v sobě uklidnit. Samozřejmě přijedu úplně rozhicovaný, vyšťavený, hotovej, prostě můžu si jít v úvozovkách hned lehnout. Takže sundávám helmu a připravuju si zase věci na další rozjížku. Mezitím už tým dělá vlastně na autě, připravuje zase auto. V téhle chvíli probíhá výměna všech informací, tým se mě ptá, jak jelo auto, jak fungovalo, jestli je všechno v pořádku, nebo naopak není, co mají s autem udělat, aby to bylo tak, jak to má být, nebo naopak i oni mi přijdou předat nějaké informace, protože přece jen koukají na to auto zvenčí, jak to auto na té trati funguje, takže i oni kolikrát přijdou se svojí myšlenkou, co s tím autem třeba by stálo za to udělat, jak ho přenastavit na další jízdu. Je to většinou, nebo je to ne většinou, ale je to vždycky o té spolupráci toho celého týmu. Není to jenom o tom, že já něco řeknu a ono to tak je, nebo to tak uděláme. Je to o tom, že se vždycky jako tým domluvíme. Takže si prostě sednem, nebo děda se mi zeptá, hele, co auto? Já řeknu, jo, dobrý, ne, dobrý, tohle musíme udělat, tamhle si to předělat, takhle to nastavit, aby to bylo prostě na další jízdu zase ve 150% kondici. Tak to prostě je vždycky. V momentě, kdy auto se začíná připravovat na další jízdu, já si začínám připravovat věci, což je helma, brejle, rukavice a tak dále, tak, abych byl prostě na další jízdu zase já jako jezdec připravený. V tomhle momentu většinou přichází fanoušci do depa podívat se, co se na těch autech dělá. Samozřejmě to zajímá a jsem rád, že ty lidi přijdou a že mají tu možnost vůbec do toho depa přijít a podívat se přímo metr na metr od toho auta, podívat se vlastně, co se na tom autě dělá. My to většinou celý oddeklujeme, dáme vlastně kasly dolů, takže ty lidi přijdou a vidí to auto úplně úplně v samém jádru, takže můžou si to zkrátka prohlídnout, stojí u toho. A to je na jednu stranu hezký, já bych se těm lidem strašně rád tu chvíli věnoval, protože i ty lidi mají otázky na mě, na tým, na všechny, chtějí o tom vědět co nejvíc. A samozřejmě se jdou ptát mě, ale já v tu chvíli prostě mám vypnuto, mám v tu chvíli jiný svět kolem sebe, mám v hlavě jenom to, že se musím připravit na další jízdu, že mě za chvíli, řeknu za hodinu, za půl hodiny nebo kolikrát ještě dřív mě budou volat na další jízdu. Takže pro mě je to v tu chvíli to, že já se musím připravovat na další jízdu a mám vypnuto. A to, jestli někdo přijde a zeptá se mě na něco, já mu tak jako stroze jenom odpovím, odprsknu takovou odpověď, kterou bych třeba v tu chvíli ani neřekl, nebo bych to řekl jináč, nebo bych to řekl nějak rozvinutějš, nebo naopak si přijde nějaký fanoušek pro podpis, přijde si pro tričko, chce se mnou fotku a tak dále. V tu chvíli mě to mrzí, protože já na toho člověka nechci říct, že nemám čas nebo nemám chuť, ale
rád bych si tu chuť i ten čas udělal a v tu chvíli to nejde. Já prostě jsem jiný člověk, když to řeknu takhle. Všichni to máme takhle, všichni závodníci máme přepnuto do jiného módu a jsme v tom prostě takhle celý ten víkend. Víceméně během soboty a neděle, kdy je závod. Takže v tu chvíli já bych se rád věnoval těm fanouškům, ale nejde to. Samozřejmě, když je potom auto připravený, já mám věci připravený, kdy už je to jenom o tom čekání na tu samotnou jízdu další, tak pak je to o tom, že já většinou odcházím ze stanu, jdu od nás pryč, protože když zůstávám u nás, tak moje myšlenky se točí pořád kolem toho mýho závodu, kolem toho, co já budu dělat na té trati, až tam zase přijedu. Takže v tu chvíli já většinou opouštím náš tým nebo odcházím někam do depa pobavit se s někým jiným. Zkrátka bavit se o čemkoliv, co ani s tím sportem nesouvisí, jenom abych na tu chvíli si sám v sobě, abych si sám sobě pomohl v tom, že vlastně se nebudu nervovat, co se bude dít na té trati. Takže pak zkrátka je to o tom, že buď se jdu podívat na jinou rozjížku, jak jede někdo jiný, nebo jdu k někomu se pobavit o jiných věcech, prostě vypustit. Ale jakmile zase přijdu k nám, sednu si, tak už zase se to ve mně začne obracet a prostě mám myšlenky jenom o tom závodu, co budu dělat na tom startu, co udělám v první zatáčce, co udělá ten druhý, a začne se to ve mně takhle mlít. A to je špatně, nebo špatně to není, ale prostě když na tohle začnu myslet, tak okamžitě myšlenky úplně brutální, začne se mi zase zvyšovat té, bušit srdce a v tu chvíli si říkám a dost, mysli na něco jiného, přestaň, prostě chci vypnout. Jo? Takže to je takový koloběh mých myšlenek, emocí a psychického tlaku, který na mě je vyvíjený během celého závodu. Když to řeknu, my jedeme dvakrát měřený trénink, 3 rozjížky, 1 semifinále a finále, takže je to několik jízd, několikrát se ten cirkus opakuje, takže já zkrátka tenhle ten koloběh těch všech věcí kolem toho mám několikrát za ten víkend a je opravdu těžký si na to zvyknout a ustát to, jako člověk to ustát. Neříkám, že to je nemožný nebo to, ale opravdu člověk, když potom přijede po těch závodech, po tom víkendu domů, tak za prvý toho má až nad hlavu, je fyzicky úplně vyšťavený, jak přejetej parním válcem, a psychicky je na tom taky úplně, nechci říct špatně, ale samozřejmě vždycky ta psychika a ty emoce a ta nálada se vždycky odvíjí od toho výsledku, to je jasný. Když se jede domů se zlatým věncem, tak jsou úsměvy, radost, nadšení a zase natěšenost na ten další závod. Jedeme domů, bavíme se o tom, jak se nám to povedlo a že to bylo super a tak dále. Pokud se to nepovede a ještě hůř je třeba zničený auto, tak bohužel nálada je špatná. Většinou je v autobuse potom ticho, málo kdy se o něčem bavíme, ale samozřejmě je to taky o tom, že v tu chvíli už se snažíme myslet na ten další závod, co zase bychom mohli zlepšit a jak jít dál. Celým autokrosem žijeme v podstatě celá rodina. Celých 18 let, po celou dobu, co tenhle sport dělám, mě provází moje rodina, děláme to všichni, podílíme se na úspěších, podílíme se na celém tom konání úplně celého toho autokrosu. Na závody jezdíme vždycky společně, vždycky ta rodina stojí za mnou a bude mi vždycky oporou. Maximálně mi bude pomáhat a to je na tom asi to nejhezčí, co mě na tom strašně baví a co se mi na tom líbí. Když si třeba vzpomenu na závod v italském Maggiore, kdy se mi povedlo vyhrát mistra Evropy, získat ten titul vysněný v juniorské kategorii, tak to bylo přesně to, díky čemu jsem si uvědomil, že to je přesně to, co mě naplňuje, to, co mě baví a to, co chci dělat i nadále.
stál na prvním stupínku, hráli mi českou hymnu, já jsem si ji v duchu zpíval a koukal jsem na svoji rodinu, která stála pod stupněmi vítězů. Všichni brečeli se mnou a byl to tak nepopsatelný pocit, na který nikdy v životě nezapomenu. Je to prostě to nejkrásnější, to, pro co to dělám a to, co mě na tom nejvíc baví a to, proč tenhle sport miluju. Thank you.